závodní a výkonnostní lyžování je strašně důležitý prvek optimalizace postavení sjezdaře ve skeletové gumy. Aby jsme toho mohli docílit, je nutné, aby sjezdař prošel určitým procesem. Jedním z prvních bodů procesu je monitorování a skenování došlapu a postavení lyžaře na tenzometrické desce. Tam měříme jednak tlakové rozložení, váhovou disbalanci a celkové postavení jezdce. To nám pomáhá k tomu, aby jsme mohli přejít k druhému bodu, a to je individuální tvarování sportovně ortopedických vložek. Čili není tam žádná nějaká zásadní rotace, ale jsi posunutý na levou stranu. Okay. Že každý krok, každý náraz neabsorbuje ta tkáň, ale propouští do toho kosterní aparát. Takže to je kotník, koleno, kýčel, páteř. Když jsem začínal s lyžováním, šel jsem si koupit botu a šlo se jezdit. Když závodník světového nebo evropského poháru dostane botu, tak předtím, než jde na kopec, si ji nechá upravit. Může si ji upravit jak zvenčí, ze spodu, tak i zevnitř, podle toho, jaký má požadavky. Takže není to většinou, to není tak, že by dostal čistou botu a hned s ní šel jezdit. Takže těch možností je hodně, kdekoliv, cokoliv se dá upravit. Lange Fit systém nabízí komplexní řešení od správného výběru typu, pak následně velikosti, čili dílky skeletu, šířky skeletu a pak komplexní řešení v oblasti vnitřní úpravy, a to vytažení vnější a vnitřní strany, úprava kotníku, buď vytažením, anebo frézováním. Úprava bot není jenom pro vrcholový sportovce nebo závodní sjezdaře, ale stejně tak to může být pro kterýhokoliv z vás, pro začátečníka nebo amatéra nebo víkendového lyžaře, prostě upravit jde každá bota podle potřeb toho majitele. Když se budeme bavit o mý úpravě lyžáků, takže na mých lyžákách je práce hodně, zejména zevnitř, takže s čím já mám největší problémy, jsou vnitřní strana, vnější strana, palce, kotník a paty. Většinou se to brousí zevnitř, nebo po případě, když to hodně bolí a je tam málo místa, tak se to vytlačí směrem ven. Aby jsme docelili správného účinku boty, je k ní třeba vybrat i správnou lyži, a to tak, aby tyhle ty dvě části spolu spolupracovaly podle toho, jak jsou vyrobený a vytvořený. Ty vývojáři to dělali tak, aby to spolu spolupracovalo, aby byl kontakt od lyže k botě a od boty k lyži. Takže je třeba to správně vybrat, aby to dobře makalo. Kombinaci Lange a Dynastar jezdím už 12-13 let. Ale je potřeba, aby si každý vybral to, co mu vyhovuje, stejně tak jako vy. Účelem celého procesu není jenom otázka sportovní výkonnosti, ale je otázka ochrany zdraví sportovce. A to hlavně přetěžovaných partií, jako je kotník, koleno, kýčel, páteř, potažmo trapezi. Lange Fit systém řeší základní otázku: bolesti a problémy, anebo výkon, komfort a pohoda.